Tak borci, jako vidíte ten zápas slunce, ty vole. Poslouchejte. Slavík. To je Slavík. To je taky Slavík tamhle vzadu. Tam toho neznám. Je 8 hodin. Nějakého 10. června. A tohle, jo. To jsou momenty, pro který stojí za to žít, jo. Pro který je prostě život krásný, jo. Sunset. Je po dešti. Už mám 1,80. Akorát už jsem normálně jsem zprofanovaný. Protože pro někoho je 10kilová ryba životní úlovek. Já ji prostě přitáhnu jako plotici, ty vole. Já se pak divím, že mám mohnutý háčky, vole. Já ji prostě přitáh za 5 minut a to jenom proto, že jsem ještě 3 minuty staloval kameru, ty vole. Nebo mobil. Ale hele, ty zvuky, jo, sledujte to labe, jo. Nechám to chvilku plynout, jo. A to jde celou noc, tohle. Slavík. A to za měsíc končí, jo. To je sešet od května do července, než jsou takové trošku suché, jo. Tak zpívá. A pak je po všem. A pak zase celý rok nic, jo. Proto teďkon, ten nejkrásnější období v roce vůbec, ty, jo. Přál bych každému, aby si tohle mohl užít. Jo. Tohle je tak jako famózní věc, že prostě... A úplně nejlepší by bylo, kdyby se to vylepšilo zvukem pípáku. Ale já už mám vypnutý i bytruner, jo, prostě, já to nechávám být, protože to mám, já to ukážu, já to mám až tamhle na té druhé straně, jo. A mám to v těch, skoro v tom břehu, jo, prostě. A když to nechám ten bytruner běžet, tak mi prostě zajede do těch šutrů, do těch letní, no, on to urve, jo. No takže prostě ho mám natvrdo a jak se o to kolečko opře, on to ještě hvízda teda, jako jo, nerad. Jednou pípne nic, jo. Dvakrát pípne poplach, jo. Třikrát pípne tam, jo. Ale pak už to je tak se odvíjí, jo. A pak jdu po něm, jako jo, prostě, ale tak se s tím tady trošku osmičkujeme, s tím kaprem, takže vytáhneme, no. Někdo říkal, že to mám nadřen tam u toho sloupu, ale mě to je jedno, já to chytám tady po celém toku, takže mi to je jedno. Ale prostě, hele, tenhle Slavík, jo. A když Slavík, tak Bráník. No. Jo, prostě. No tak to je celý, no. To jsem vám teďkon zrovna chtěl sdělit. Jo.